Krásný den, já vás zdravím takto z Madeiry, je středa, vytrhat plevel třeba, tak to mám nastavené dneska já, protože moje zahrada už nějak tak potřebuje nutně vytrhat nejenom ten plevel, ale dát tak trošičku dokupy. Mě odletěli děvčata a mě čeká pár dní, ale doslova pár dní jenom na to, abych si dala svoje jiné věci dokupy a hlavně, abych vám takto i nahrála video a předala informace ohledně věcí, nebo spíš otázek, které mi od vás chodí, tak abych, když těch otázek, nebo jedna otázka je stejná od vícero lidí, tak já vždycky radši natočím takto video a řeknu to vlastně vám všem. A možná i ti, kteří jste se nějak tak zdráhali na to se zeptat, tak se to tímto způsobem vlastně ode mě dozvíte. No, a první informace je ta, že vy se mě ptáte na to, jestli a nebo kdy budou další kurzy a na jaká témata. Mně teď skončil kurz Flora, já vám tady tak ještě ukážu, jak už mi fakt jako nádherně kvetou hortenzie a když se podíváte, tak je tam spoustu nových prostě kvítečků, z toho mám strašnou radost. Něco už mi stihlo i odkvést, něco tak jako skomírá tady v té trávě, kde to musím přetrhat. No a to jsem jenom tak odbočila, takže Flora určitě letos už nebude tento kurz. Pokud nějaký kurz budu chystat, tak bude až příští rok a zase jenom jeden na to téma Flora. A kam se můžete vy, ženy, ještě přihlásit, tak mě tak nějak zbyly 2 místečka, nebo oni ani nezbyly, už byly i obsazené, ale prostě někdy to tak je, že do toho přijdou nějaké, když se to objednává právě takhle hodně dopředu, takže do toho můžou přijít nějaké třeba rodinné komplikace nebo cokoliv jiného, zdravotní komplikace a prostě se může stát, že to některá z vás zruší a to se mi právě stalo v kurzu Hranice, limity. O čem tento kurz je, tak to si můžete přečíst na mojí webové stránce. Já jsem tam natáčela i video k tomu, ale dá se říct, že jsem to fakt jako natáčela, je to asi tak 3-4 roky zpátky. A to téma se taky tak trošičku, dá se říct, sedlo a utříbilo. A za tu dobu, co tady vlastně pro vás kurzy dělám, tak jsem si všimla i toho, že mi sem jezdí opravdu děvčata, za prvé, které jste naladěné tak nějak na moji notu, právě proto jste si mě asi i našli, ale chodí mi spoustu dotazů na to, že prostě nezvládnete třeba ten turistický kurz a právě pro ty z vás, které teda nezvládnete ten turistický kurz, tak můžou být zajímavá ty témata hranice, limity, a nebo právě ta Flora, kdy prostě té turistiky, já vám takto budu u toho natáčet i oceán, jo, mě bolí ruka, jak držím ten stativ, takže jsem tam a natočím u toho kytičky, u toho mojeho povídání. Takže jako tyto témata si myslím, že je pro děvčata vhodné, které třeba byste nezvládli ty turistické trasy, které máte strach z toho, že máte třeba zdravotní nějaký handicap a tak dále, tak zkuste pročíst tady tyto moje 2 další témata, protože zjistíte, že prostě ostrov poznáte celý tak jako tak v kterémkoliv z mých kurzů, protože to je hlavní záměr, abyste poznali ten ostrov a třeba v tom kurzu Hranice, limity, tak tam budete mít možnost poznat především
ty nádherná energetická místa, které tady na ostrově jsou. A bude to takové volnější a opravdu nebudeme hltat kilometry každý den. Samozřejmě procházky budou, takže počítat s tím, že opravdu i chodit budeme, ale mám tam právě zmíněné i meditace a některé se zase leknete, že prostě někde budete sedět v lotosovém květu nějakou hodinu a budete se muset soustředit a třeba vám to vůbec nejde, tak prosím vás, takhle to míněno určitě není. Jo? Tu meditaci může každý mít spojenou trošičku s něčím jiným. Jo? Někdo medituje při tom, když se prochází, někdo medituje při tom, když si sedne ústraním trošičku od té skupinky a prostě projde si ty svoje myšlenky nebo sebou prostě takhle plácne do trávy třeba na fanálu pod strom vavřínový, který má 600 let, z kterého můžete cítit úžasnou energii a prostě prožijete si tam takový ten svůj odfuk. Jo? Takže tento kurz je opravdu pro ženy, které tak nějak potřebují týden pro sebe, udělat něco pro sebe, prostě potřebují třeba opravdu si dát pauzu od rodinných povinností, pracovních povinností, potřebují si právě nastavit ty své hranice, limity, ale třeba chtějí i vyzkoušet něco, co si myslí, že by třeba nezvládli. Já nevím, jít po levádě v nějaké vyšší výšce, nebo třeba tak, jak teď jsme vyšli na Pico Ruivo a prostě některé děvčata mají třeba ty zdravotní problémy. Jdeme pomaličku, dáme si na to prostě delší čas a když to ty holky zvládnou, tak prostě to štěstí v jejich očích je úplně úžasné. A samozřejmě pro mě na srdíčku, to je prostě úžasný pocit, když já vidím, že si to takto užijete a ještě navíc, jako, že svým způsobem dokážete jak kdyby sami sobě něco. Takže to je jenom tak jako k těm kurzům. A ještě bych ráda takhle zmínila, že mě chodí dotazy třeba, že byste chtěli třeba moje služby průvodcovství na jeden den, že sem letíte v takovém a takovém termínu. Prosím vás, já tady toto nedělám, jako já nejsem průvodce, já dělám opravdu akorát kurzy na tady tyto různá témata, kdy vám samozřejmě ten ostrov ukážu. Ukážu vám ho tak, jak ho vnímám já. A já si myslím právě, tak jak už jsem zmínila, že se na mě naladí vždycky lidé, kteří jsou takové podobné povahy, podobné energie, tak jak jsem já a zatím mi to takto funguje a za to jsem nesmírně vděčná, že si opravdu přitahuju podobné. Mě tady teď jede traktorista, takže pokud byste ale někdo z vás měl na mě nějaké otázky a ohledně hlavně teda těch kurzů, tak mi napište klidně do Messengeru, já se vám budu snažit nahrát hlasovku a povědět k tomu víc. Tak, traktorista mi přeje, takže mi tady nedělá už randál. Takže ještě další rychlá informace, na kterou jsem si takto vzpomněla, tak je ta, že spoustu z vás mi píše, fajn, tento rok mi to nevyjde, prosím tě, kdy máš termíny na ten příští rok. Tak já nedávám termíny víc jak půl roku dopředu a to už je fakt jako max. Dřív jsem dávala jenom tak 3 měsíce dopředu. A to hlavně z těch důvodů. Za prvé, jak se říká, zdravotní stav i můj, nějak musím si hlídat. Takže opravdu, kdy vím, že to zvládnu, samozřejmě může se stát cokoliv, že jo. Teď zaťukám, aby se to nestalo, ale třeba si vyvrtnu nohu a takhle. Takže není to tak, že by ten kurz jako vůbec nebyl. Akorát mi pomůže s tím prostě můj přítel a prostě nějak tak to dohromady to dáme. Takže není to tak, že bych to prostě zrušila úplně. Ale prostě nechci to z těchto důvodů fakt jako plánovat hodně dopředu, jo. A ani nevím, co prostě rodina a tedy.
Není to prostě moje hlavní činnost, není to práce, kterou prostě takto dělám a která mě živí, jo? Tak je to něco doplňujícího a opravdu to si chci zanechat tak, aby mě to bavilo a aby toho nebylo moc, protože si myslím, že tu energii, kterou do toho dávám, tak samozřejmě potom pocítíte i vy všichni, kteří do toho mojeho kurzu tady sem doletíte. Že do toho dávám opravdu maximum. A kdyby toho bylo moc, tak ta energie samozřejmě chybí z té mojí strany. To je jedna věc. A druhá věc je to, že se mě právě ptáte třeba příští rok nebo po příští rok a já vám tyto záruky opravdu nedám. Já nevím, jak dlouho to budu dělat. To ví možná ten nahoře, tím se nechávám i nějakým tím vyšším vědomím svým vést. A je to tak, že opravdu pokud někdo máte zájem a prostě to cítíte, že byste to chtěli tady tímto způsobem ten ostrov poznat, tak neváhejte. Já vždycky i říkám, že takové to až někdy, nemám sama ráda nějaké to extrémní odkládání, jo? Takže je možné i nad tímto se tak nějak zamyslet. Ale pokud to samozřejmě potom už nebudu dělat já, tak to tak mělo být, že jsme se spolu potkat prostě neměli a pojedete třeba s přáteli anebo s někým jiným. Takže to je ještě informace tady k tomuto. No a tento rok ještě něco málo, tam volné místečka mám, takže kdo byste chtěl a nemáte ještě ode mě ty termíny, tak mi napište pod toto video do komentáře nebo do soukromé zprávy mi napište mailovou adresu a já vám pošlu ty termíny a volné místečka, tak jak jsou aktuálně volné teď k tomuto datu. Jo, tak snad už to je vše, už mě nic takhle jinak nenapadá, takže se mějte krásně a já se budu, a hlavně se těším na děvčata, které mi doletí v sobotu. Já si myslím, že do té doby se tak jako zregeneruju, odpočinu si a znovu se navnadím na to, že tady ten nádherný ostrov jim ukážu v plné kráse a že nás ani žádné počasí tak to nějak nepřekvapí a že když na jedné straně ostrova prší, tak prostě přejedeme na jinou a že si to užijeme. Tak se mějte krásně. Ahoj.